Som veľmi rád, že dnes môžem privítať vzácneho hostia. My sme si na neho počkali. Je to Pavlína Požisková, supermodelka a herečka, knižná autorka. Dokonca teda prišla do Bratislavy predstaviť vlastnú knihu, takže ja ju veľmi vítam. Welcome, Pavlína. Ďakujem moc krát. Ako sa máš? Lebo mám pocit, že my sme tu tak, ty už máš za sebou teda niekoľko hodín práce. My sme tiež teda čakali. Niekoľko hodín? Ja ti řeknu presne niekoľko hodín. 12. 12. 12 hodín už pracujú, áno. A to som přijela z New Yorku včera. Takže sú jet lag a toto je 12. hodina práce. Prišla si predstaviť knihu, takže ja podľa mňa začnem rovno s ňou, lebo to je asi to, kvôli čomu Pavlína Požisková je tu. A to je teda kniha bez filtra, tá dobrá, tá zlá a tá krásna. A je druhá v poradí, pokiaľ správne viem. Pod menom Pavlína Požisková, čo som našiel na Google. Čo stálo za jej vznikom? Myslíš, že toto byla druhá knižka, co značal? Ja som napísal, toto je třetí knižka. Třetí, OK. Ja som napísala knižku pro deti o Švábu, co žije v New Yorku. A knižku a román a Léto modelky a tady tohle. Takže toto je moje třetí knižka. Čo stálo za jej vznikom? Ja viem, že ona je taká veľmi osobná. Ona je hodne osobná. Tak, jak vznikla, je, že ja neviem, jestli tady v Slovácii znáte ženu, co sa menuje Maria Shriver. Ona byla manželka, bývala manželka Arnolda Schwarzeneggera. A fakticky, ako u nás je aj väčší, víc zajímavá než Arnold. Myslíš teda v Americe? V Americe, no. Ja, když řeknu u nás, tak myslím Americe. A ona jako má sama svoju publikaci a ona mě zavolala a zeptala se mě, jestli, že jakože mě follow. Sleduje? Že mě sleduje na Instagramu a jestli bych jí napsala knižku, tak jak já i píšu Instagram pro její publikaci. Ty si práve veľmi známa tým svojim Instagramovým profilom a Instagramovou komunikáciou, ktorá je veľmi otvorená, veľmi úprimná, niekedy až tak na kosť úprimná. No, to by ste řekli vy tady v Česku, no, nebo Slovensku. Na Slovensku. Bola si vždy takáto? Bola si vždy úprimná sama k sebe a k ostatným? Vždycky som byla presne to sami, co sú teď. A ja si myslím, že když som byla malá a byla som. Víš, jako já jsem byla vlastně, že když jsme odjeli z Česka do Švédska a já jsem byla první slávná jako politický, jak se řekne, refugee. Utečenec. Politický utečenec. Tak jsem byla slavná ve Švédsku. A tam o mě furt psali něco, jako malá Pavlína konečně je zase tak strašně ráda, protože je s maminkou a s tatínkem a je tak nadšená, že přijela do Švédska, že Švédsko je tak zdaleka lepší než Česko a tak dále. A to vůbec nebyla pravda. Jako nikdo se mě neptal, jak se mě líbí ve Švédsku, jak se cítím. A já jsem strašně se mě stiskalo po babičce, strašně se mě stiskalo po Česku a já jsem si od té doby si pamatuju, jak to bylo pro mě takový tvrdý, že mě někdo neposlechne. A když se mě někdo něco zeptal, tak mluvím pravdivě, protože to je jako jedna moje šance prostě, abys mě slyšel. A vyslyšeli tě lidé okolo tebe? Lebo já mám pocit, že právě to ne. Právě to jsem dělal. Když jsem byla nejvíc viděná, tak jsem byla nejmín slyšená. To je story of my life. To je... Máš pocit, že práve s touto knihou si získala ten hlas, ktorý tie dekády možno chýbal? Áno, cítim sa ako, že Instagram a moja knižka konečne môj hlas. To nie sú jenom ja. Fakticky od té doby, co knižka vyšla a teďka, když třeba jdu ven na ulici v Americe, tak přichází ke mne ženy. Hodně z nich jako ty samý leta, jak já. A děkuji o mě. Říkají mi, děkuji jako za buď mě z Instagramu nebo z knížky, děkuji
taký starú, taký s tým mám problémy, taký neviem co a jak, anebo se rozvádí, anebo je mu manžel, nebo něco hroznýho se stalo. Takže toto je úplně jiné, je to úplně jinaký, než to bývalo. A když lidi se na mě dívali jako na papírovou panenku, víš, jako, že jsem neměla žádný city a nic mě nebolilo a jako... Čiže odrazu ta panenka ožila, jako keby... No, akorát, že už ví, že nesú panenka. Teďka som moc stará na to, abych byla panenka. A to je úplne v pořádku pro mňa. A ja som si uvedomil aj v tej knihe, a ono to nie je teda iba o tej knihe, ono je to aj práve o tej Instagramovej komunikácii, že ty si sa stala akoby reprezentantkou nejakej skupiny žien a presne takej tej žien, ktoré chcú byť vypočuté, ktoré ako keby sa dostali do zrelého veku, dostavujú sa do nejakého obdobia krízy, ale mňa čo tam zaujalo možno ešte viac, lebo všetci rozoberajú presne proces starnutia a podobne, sú práve tie vzťahy. Lebo tie vzťahy sú veľmi kľúčové pre náš život a ja mám pocit, že ty si prežila niekoľko kľúčových vzťahov. Jeden z nich bol teda s tvojim bývalým zosnulým manželom a Rickom Ocasekom a frontmanom kapely Cars. Potom nasledovalo niekoľko vzťahov a moja otázka, ktorá je teda po tomto dlhom úvode, a ty si v zásade prežila vzťah, ktorý ako keby sa postupne transformoval z tej veľkej partnerskej lásky do nejakého priateľského spolužitia a zároveň máš za sebou aj vzťahy, ktoré ako keby sa končili zlomeným srdcom. Čo z toho je väčšia bolesť pre ženu a pre človeka? You can speak also in English, if okay. It's easier for you. Ty víš co, to je tolik bolesti na svete pro nás každýho a ako to každýho to nikdo tomu neuteče, tak to prostě jenom je. A já jsem si myslela, že zlomené srdce bylo to nejhorší. Potom jsem si myslela, že takový to pomalý zlomené srdce, víš, jako když si třeba v manželství, kde už tě manžel nevnímá, ty si jak v pouze ze sklínko a nemáš tím vodu a prosíš pro trošku vody. A že to taky je bolest. Ale nejhorší bolest je zřejmě smutek, když tě někdo, který ho miluješ, umře. Čiže ta bolest z toho odchodu toho Ricka asi je ta největší a ta nejsilnější. No, já. Yeah. Možno je to veľmi otázka akože na kožu, ale keďže si úprimná, tak mi možno odpovieš. Mám problémy s otázkami na kožu? Nie, asi nie. Po Rickovej smrti ty si zistila, že ťa vydedil, pretože si ho opustila. A ja som počúval práve jeden podcast s tebou, kde si ty hovorila, že to bola pre teba asi najväčšia rana, pretože ten abandonment, to opustenie, bolo niečo, s čím si bojovala, pracovala úplne od detstva. Mama, otec, babička, odchod z Československa. Prečo vlastne ste s Rickom zostávali spolu, keď ten vzťah už v podstate sa preklenul do takej tej veľmi nefyzickej a nepartnerskej, nemanželskej roviny? Protože já jsem s ním byla 33 let jako manželka. Potom 2 roky jako jsme furt žili dohromady jako rodina, protože děcka ještě furt byly doma. A když s někým jsi 33 let, a jako my jsme se rozváděli, jako rozvod přicházel a eventuálně, jako jak jsme prodali dům a eventuálně se jak ovšem odstěhovali od sebe. Ale já jsem ho milovala, já jsem nechtěla ho nechat samýho ve velkým domě, že jsem věděla, že to pro ně bude těžký být sám ve velkým domě, jako protože on jako nebyl moc dobrý na to se starat o velký dům. A tak jako já jsem se pro něho cítila, jako že on je část země. A tak jako kam jako ani ne kamarád, ono to aj trošku zmírňuje, jako část mě, část moje rodiny, já jsem to chtěla dělat co nejlepší. Jakože milovala jsem ho celý život, milovala jsem ho aj když jsme se rozcházeli, už ne jako manželka, ale jako rodina, pořád. Čiže nebyla to taká ta fáze, že stráženě kozubu? Ne. Ne, my jsme byli, já jsem si myslela, že jsme se milovali až do konce. A
možná je to pravda, ale on teda to vysadil nejak nina. Myslíš si, že by sa to zvrtlo celé úplne inak, keby Rick ešte dnes žil? No, to si myslím. Ja si myslím, že veci by byli úplne iné. Jo. Ja myslím, že pretože on měl jít na operaci, ja si myslím, že jeho lidi, víš, jako co dělali finance a tak, že mu prostě, že mu řekli, že co a jak má dělat, abych já dostala nic, kdyby náhodou se něco stali. Protože to je jejich práce. To je jejich práce, aby si byli jistí, že jejich klient vyhraje. A bohužel můj manžel jim věřil a taky si myslím, že na mě byl zřejmě se hněval. A já jsem to nevěděla, on mě to neřekl, ale zřejmě, protože to, co udělal, znělo jako anger. Máš teraz partnera, s ktorým si schopná komunikovať natoľko, že máš pocit, že ho poznáš? Preto sa pýtam, lebo presne táto situácia vo mne vyvolala otázku, že či naozaj niekoho v našom živote poznáme na 100%. Aha, poznáme? Asi ne. Ja bych te v 70 letí bych te řekla absolútne. A teďka sú trochu chytrejší. Tak ja bych řekla asi ne. Ale zároveň si je zamilovaná. A zároveň si zamilovaná a myslím si, naivně, blbě zřejmě, že tentokrát se mě to podaří. Já len povím, aby jsme to vysvětlili našim čitatelům, tvojím partnerom novým je Jeff Greenstein, alebo Greenstein, scenárista, showrunner, show jako Priatelia, Villain Grace a podobně. A aké je randenie v zásade pre ženu, ktorá už má odrastené dve dospelé deti a odrazu do toho tak akož naskakuje na novo v zrelom veku? Well, ano, máš pravdu. Takže jo, pro ženu, nemôžu mluvit pro všechny ženy na světě. Můžeš, oni se rádi stotočně. Okay, pro všechny ženy na světě, ne. Ale pro mě, co je jinýho, je, že já jsem zdaleka chytřejší. Já jsem se hodně věcí naučila teďka. Já víš, tak posledních 5 let, co jsem měla zlomený srdce a cítila jsem se betrayed. Zraděná. Cítila jsem se zraděná. Zrazená. A abandoned. Opustěná. Opustěná. Všechny ty věci. To jsem měla všecko najedno. A tak ty poslední 3 leta jsem dělala hodně terapie, hodně knížek. Dělala jsem všecko, co jsem mohla, abych to prostě přežila. Tu situaci, v které jsem byla a jak mě bylo strašně smutno a cítila jsem se tak hrozně sama. A tak to jediné, co jsem mohla dělat, je se naučit sama o sobě. Co a jak, proč dělám, jak to dělat líp, jak být lepší partnérka, jak najít lepšího partnéra, co hledám. Je to velký dráma, chcú tě, nechcú tě, ty tam, já tam, já nebo chcú něco trochu být solidní. Musela jsem to všechno dát jako do perspektivy a naučit se vlastně, co je co. A takže já se cítím, že teďka v 58 se znám. Já si myslím si, že se teďka znám dost na to, abych mohla udělat lepší volbu. A tak doufám, že to byla ta správná, že táto je ta nejsprávná. Že táto je ta správná volba a že za rok zase nenajdu, že jsou vůl a že jsem to zase spletla. No. Já doufám, že ne, já držím palce, ale ještě se opýtám jednu věc, lebo ako to teraz hovoríš, já si myslím, že poukazuješ na velmi jednu důležitou věc a to je to, že je dôležité to seba spoznávanie, niekedy aj ano. S pomocou trebárs terapeuta, ano. Psychologa a podobne, ale zároveň sa potom opýtam B, lebo ono v Amerike ten systém toho terapeutického diania je o mnoho teda živejší, ako napríklad v krajinách Strednej Európy, bývale Česko, alebo teda Česko a Slovensko, kde predsa len nemáme dostatok terapeutov, nemáme dostatok psychologickej pomoci, čo majú trebárs tie ženy, ale aj muži robiť, keď odrazu chcú nájsť seba. A hele, když tam nesou terapeuti, tak jo, to máte to těžší, je to bez pochyby. Existuje hodně výborných knížek,
Ja viem, jedno že... možno je táto. Môžete začít táhle tady a potom jako se posunovat. Já jsem hodně z toho, co jsem jako, já jsem potřebovala terapeuta na to, aby jsme jako rozdělali ty, jako víš, když máš vlnu a je to všecko takový zamotaný, jsem potřebovala jako terapeuta, aby jsme to rozpletli, aby to nebylo všecko tak strašně zamotané. Ale co s tím mám dělat, když to mám rozmotaný, to jsem dostala hodně perspektivy z knížek. Jsem čtla 100 knížek, víc než 100 knížek o všetkým, o relationships, o manželství, o narcisismu, o tým. A neřekla bych, že přečteš knížku a najednou to všecko bude vyřešené. Ale když přečteš 100, tak si asi uděláš z toho docela dobré představ, co bude fungovat pro tebe. Teraz je tu Pavlína Požisková, knižná spisovateľka, alebo teda knižná autorka, spisovateľka, predtým to bola Pavlína Požisková, supermodelka, herečka, kde sa vidíš o 5, 10, 15 rokov? Budeš stále influencerka? No, to je meno, co som vôbec ani neviedela, že jako je pro mňa. Si v kategórii Kardashianky a Pavlína Požisková? Ja mám niekde ich prachy. Kde se vidím víš co, já nevím, já fakticky nevím, protože to, co se mně stalo do dneška, tam, kde jsou já teďka, bych ani před 2 letama bych tě nemohla říct, že toto se, že tady budu já za 2 leta, takže nemůžu absolutně říct, kde, já vím, že nemůžu říct, co se stane, můžu říct, jako já vím, co bych chtěla, je pokračovat v tým stylu, jako mluvit s ženama, mluvit jako to, ty ženy, co tady byly, co na psání knížky a co poslouchali, to pro mě je takový, it's such a honor. Čest. To je pro mě taková čest, že přijde za mě ženy, to jsou tak starý, jak já, mladší, starší. A že si můžeme jako vyměňovat nápady a myšlenky a jak se oni cítí o stárnutí třeba, jak já. Jako ta konekce. Říká se to konekce? Connection, jako connection, spojení, no, prepojení. Spojení. To spojení mezi ženami, to je to, co mě asi dělá nejvíc radosti, no. Takže neco s tým, ale ako co s tým, presne to nevie. Ja si myslím, že to sa udeje, lebo to prepojenie tam už existuje a to sa len bude budovať ďalej. Takže ja ti držím v tom palce. Viem, že máš za sebou dlhý deň, takže my dnes skončíme už s týmto rozhovorom. Ďakujem veľmi pekne ešte raz Pavlíne Požiskovej. Ďakujem. A vám, milí diváci, poslucháči, čitatelia a čitatelky, diváčky a poslucháčky, ďakujem za pozornosť a teším sa opäť znova pri ďalšej epizóde relácie Ide o nás.